Čau tradere, vítej na kanále a, a trader. v dnešním videu si klasicky dozebereme graf Bitcoinu, podíváme se na tu price action, která tady byla, podíváme se, jak jsem to případně sobchodoval, jaký jsem měl plán a tak podobně. Mrknem se na to, co aktuálně očekávám, respektive na co budu čekat a jak to případně budu obchodovat. Taky si řeknem uh, něco, byl to, co jsem našel v komentářích, tak byl dotaz na to, jak backtestuju, a pak abych říkal hodnoty přesný nějaký, když dělám takhle ty analýzy, tak to si taky probereme teďka hned ze začátku. Takže začneme začnem asi nejdřív těma hodnotama, proč neříkám úplně přesné hodnoty, respektive eh, někdo chtěl, ať říkám ty přesné hodnoty, tak já neříkám přesné hodnoty z toho důvodu, protože každý ten graf je jiný a ty hodnoty nejsou stejný na, na těch, jakoby, jak to říct, různých platformách. To znamená, jak když budu tradovat na Bybitu, je tam prostě jiná hodnota, než když to traduju na Binance, případně než když to traduju přes nějaký, já nevím, fundovaný účet. Takže všude je to prostě, jsou ty hodnoty jiný a tím pádem za mě nedává smysl říkat ty hodnoty. Hlavně ty hodnoty jsou prostě, jako by ty vám nic nedají, že jo, když vám řeknu nějaký číslo. Ale když vám říkám přesně, respektive ukazuju takhle přesně nějaký, já nevím, high, kam si dám stop loss, tak vy, když jdete na graf, tak ať budete mít jakýkoliv graf, prostě s jakýmakoliv hodnotama, tak prostě tady tohle z toho háj tam vidíte a podle toho si tu jakoby hodnotu, respektive ten třeba stop loss nebo target zadáte, pokud teda chcete tradovat podle toho, co já třeba e, říkám. Tím pádem, tím pádem, za mě se aspoň něco naučíte, jakoby naučíte se koukat na ty věci na tom grafu, není to jenom takový to, jak to říct, jenom prostě v opisování nějakých čísel, který vám nic nedají a No a to je vlastně ten hlavní důvod, prostě je to na každém grafu jiný, za prvý a za druhý prostě takhle vám to dává nějakou hodnotu, musíte se podívat prostě na tu věc, na ten, já nevím, gap nebo něco, co vám tam ukazují a musíte přesně zadat ty hodnoty. Myslím si, že jako uh, každej, každý, kdo chce se věnovat tradingu, tak musí umět, když řeknu, že dám stop loss na tohle high, tak musí prostě umět zjistit, jaký, jaká hodnota je na tom high, ať má jakýkoliv graf, takže mi přijde úplně zbytečný, abych psal nějaké hodnoty, které jsou prostě jak, jakoby, který vám nic nedají a i když neříkám ty hodnoty a říkám nějaký high e, já nevím, nějaký gap tak prostě ten gap i to high, i to low nějaký, tak má vždycky přesnou hodnotu, tím pádem jakoby stačí jenom si e, tu svíčku skouknout e, a dávám to tu přesnou hodnotu, takže nevidím v tom problém. Takže to je první věc. Druhá věc, jak backtestuju, protože ta, uh, už několikrát se někdo ptal na ten backtestovací, respektive jak já backtestuju, tak já backtestuju pomocí uh, FX Replay, kdy tady máte, já tady mám rozjetou tu, ale uh, no, nechám to takhle, kdy vy tady máte vlastně zase klasický graf, nebo já to vrátím, já to vrátím takhle uh, do toho meníčka, jestli se mi načte, jo, dobrý. Vlastně tady máte, tady máte nějaký menu, když si vždycky vytvořím nějakou session, tady si dám jakoby, ty, ty e, základní věci nastavím, takže jaký chci mít jakoby, účet, pak jaký páry tady chci tradovat, e, kdy, jako, kdy se, kdy chci začít, to znamená, to znamená, já nevím, chci backtestovat od roku 2023 do, jakoby od ledna 2023 do teď, takže si to takhle tam naťukám. jako by dáte si tam pak nějaký ty svoje jakoby, strategie třeba, nebo respektive nějaký skupiny, e podle čeho prostě si rozdělíte ty svoje backtestovací ty, nějaký název, popis, prostě co chcete, dáte save, e a tam kliknu teda aspoň na něco normálního, no můžete tam dát klidně ten Bitcoin, tak dá dáte tam, já musím znova, takže takhle to tam nastavíte, na nějaký ty hodnoty, nebo na nějaký ten čas, teda čas, eh, datum. Teďka, jo, ještě popis, nebo to, popis být nemusí. Jo, ta strategie se tady musí zvolit. Tak tam nám novou, zase, test, popis, test. Tak, takhle si to zvolíte. A co mi tam ještě chybí? Jo, tady, sakra, jsem si nevšim. No, takže takhle si to nastavíte. Uh, pak nebo nastavím, takhle to vznikne, pak si to zapnu, tady máte ten účet, tady máte vlastně, nějak mi to nejede, sakra, uh, je to nějaký zpomalený. No, tady máte ten účet, realizovaný nebo nerealizovaný zisk a pak jedete normálně ty pozice, kdy, kdy vlastně tady si nahodím nějakou pozici, když ji chci, když ji chci odtradovat, dám rovnou teď něco, stop loss, někam target, někam dám, že jo, dám vložit tu pozici za market nebo za limit, podle toho jak to pak tady máte e, nastavené ještě kolik chcete pardon, znova jo, takhle, když si to vlastně kliknete přes tohle z toho place order tak vám vyskočí tahle tabulka, tady si dáte kolik chcete riskovat e, za market limit, já to teďka říkám na rychlo, protože tutoriál na to chci udělat normálně separátním videu, tady spíš chci jenom ukázat jak, jak, jak to vlastně funguje tady pak odklikáte odklikáte si krásně ty svíčky no tady je to stop loss, boom, máte tam nějaký to score tady máte, nebo score, toto, no a takhle, takhle jedete ty setupy a pak pak vlastně vám vznikne nějaká statistika z toho, já tady vytáhnu něco, něco co má hodně, hodně těch třeba tady mám 160 setupů jsem tady jakoby na testoval, když pak dáte tu statistiku tak, takhle to vypadá <laughs> je to pomalý, asi, asi jsem to měl refreshnout protože to mám zaplý uh, už strašně dlouho to mám zaplý a ne, ne, nebyl jsem na tom, tak možná Teoreticky proto by to mohlo být, každopádně to je jedno. No, takhle si to rozkliknete. Tady máte prostě pak statistiky jakoby těch jednot, jednotlivých obchodů, respektive tu equity, equity křivku, kdy vlastně vidíte, jak se vyvíjel ten váš kapitál v čase. Tady je vidět, vlastně já jsem něco zkoušel, tady je vidět, že jsem se furt pohyboval plus minus na vstupu, a potom, když jsem to v podstatě dotunil, tak jsem se začal jakoby pomaličku tlačit nahoru. Tady máte win rate, máte kolik obchodů, strátových, ziskových, break even jaký kapitál, kolik máte zisk, pak tady nějaký daty, data zase, prostě nejlepší, nejlepší ziskový obchod, průměrný ziskový obchod, průměrný ztrátový, nejhorší ztrátový, jak, jak dlouho to trvalo a tak podobně. Tady máte pak, tady máte i, kdy jste ty obchody otevírali, v jakých časech, akorát tady pozor, já tady mám, myslím, teďka, no jasný, kde to je sakra, tady, já tady, mám, já tady mám, že jo, tu časovou, časovou zónu špatně, protože tady mám mít jakoby plus 2. Takže teďka, když se podíváme, tak tady je vidět vlastně v jakých časech jsem to testoval. Krásně z toho můžete vytáhnout ty statistiky, mám to rád, takhle. Pak tady vidíte jednotlivý měsíce, jednotlivý i dny. A tady máte krásně rozpis, jakoby kolik R jste získali, ten daný den, takže tady třeba plus 6, tady minus 3 a tak dále a tak dále, takže tady krásně vidíte, pak ještě tady kolik, uh, kolik, uh, sakra, no kolik obchodů jste měli, měli v tý daný session, jaký winrate a tak podobně, tady ty trouhelníčky. no a pak tady máte, to je zajímavá věc, to se mi líbí, když chci budovat, uh, no když prostě chci nějaký statistiky, tak tady vlastně máte, Ono to využije, nebo vy si to můžete i přepsat podle toho, jakoby, jak chcete. To je teďka nově, to předtím nešlo, nebo minimálně jsem si toho nevšim. A vy tady máte vlastně teďka ty výsledky, které aktuálně já mám. Vy si tady můžete nastavit, že chcete 10 různých simulací, chcete nasimulovat třeba 1000 obchodů a teďka dáte Start Simulation. A teďka tady vidíte vlastně, jak, jak se těch 10 různých, 10 různých účtů, po přes tisíc tradeů na základě těch vlastně vstupních hodnot, to znamená na základě těch statistik e, obchodů, ziskových, ztrátových a toho win rateu, tak vlastně tady se vám vyvíjí ta křivka, jaký můžete mít varianty těch, těch vlastně výsledků a kam se pak můžete dostat. Tady se začne teda startovní balans 60 000, tady můžete vidět, že prostě. Nějaká, nějaká, tady ta osmička skončila na 63 tisících, což není moc a další, další tady ty účty prostě vypadají tak, jak vypadají. Tady pak máte, jakoby kolik jste měli za sebou jdoucích eh, ziskových obchodů z těch, z těch, tisíci obchodů, pak kolik ztrátových obchodů z těch tisíc obchodů, pak kolik ziskových, kolik ztrátových, průměrný balans, profit faktor a tak podobně. Za mě tohle to jsou fajn věci, když uh, budujete nějakou strategii a chcete třeba vědět, já nevím, máte, chcete, koupíte si fundovaný ten, ne, respektive koupíte si challenge, chcete jakoby mít fundovaný účet a teďka máte nějakou strategii a chcete to jet nějakým způsobem bezpečně, abyste abyste o ten účet nepřišli, tak tady třeba tu simulaci použijete to abyste si jakoby natáhli uh, ty statistiky o tom, kolik, kolik vlastně můžete získat těch jakoby ztrátových obchodů po sobě a na základě toho pak třeba otevíráte ty velikosti pozic. Ale tohle to si fakt probereme někdy, někdy, jakoby do detailu. Tady to jsem projel fakt jenom to, co se omlouvám, že jsem to tak proletěl. Možná pro někoho úplně nepochopitelně, ale jenom jsem chtěl, aby to, abyste věděli, kde backtestuju, respektive abych odpověděl na, tu, na ten dotaz, protože už je to několikátý dotaz, co mi přišel takhle na to backtestování. A za mě, jakoby pokud někdo myslí jakoby ten trading vážně a chce se dostat do té fáze, že bude profitabilní a bude tradingem vydělávat a živit se, tak za mě tohle je nejlepší krok a, po, a hlavně nejrychlejší varianta, podle mýho, nejrychlejší varianta, jak se dostat jakoby, k profitabilní strategii a jak být dlouhodobě profitabilní díky téhle tý, aplikaci, respektive jsou i jiný, tady máte i na TradingView backtesting, ale tohle s to, tím, že ten FX Replay dělá ty statistiky krásně, nemusíte si nic zapisovat, máte tak, ještě tam máte spoustu funkcí, že si tam dáte popisky, vyfotíte si to, máte tam i trading journal, takže vlastně všechno, všechno se vám, prostě máte tam všechno po ruce, všechno se vám ukládá, fakt je to parádní věc na to, abyste abyste vybudovali tu svoji strategii a pak ji zkusili aplikovat na ty živý trhy později, takže tohle z to za mě je nejlepší krok na to, abyste co nejrychleji se dostali k tomu abyste tradingem se uživili a určitě kdybych já začínal znova, tak to je prv, jakoby, kdybych věděl, nebo kdybych si mohl dát nějakou radu e, do nových začátku tradingu, kdybych chtěl začít znova, tak postup, jaký já bych volil na, na to, abych se co nejrychleji dostal k profitabilní strategii a k tomu, abych si vydělal tradingem, tak první, co by bylo, tak bych si stáhnul FX Replay a začal bych tam zkoumat ten trh, jak se to chová, odklikával bych si to tam, zkoušel bych si ty pozice a tam bych prostě byl na tom, dokud bych nevybudoval tu profitabilní strategii. Samozřejmě nejdřív bych si nakoukal něco na YouTube, nějaký, nějaký prostě videa o tom, jak, jak ten trh, jakoby, jak ta stra, jako, hlavně jak ta strategie nějaká funguje, abych mohl Sledovat pak na tom grafu a hledat ty věci, abych se je mohl naučit. Takže prvním, pardon, jsem přeskočil, prvním prostě bych si jel nějaký jakoby, návod na to, jak tradeovat. Ideálně jeden návod, e, případně teda, nejdřív bych si dal jakoby celkově nějaký research a potom, potom bych si vybral z těch strategií, která by se mi nějak líbila, zamlouvala se mi, tak bych si vybral jednu a tu bych pak sledoval a naučil se od, od základu až po prostě každou každý detail a to bych pak šel prostě trénovat tre, a tradovat na ten FX Replay účet a tam bych pak testoval, dokud bych to prostě nedotáhnul k profitabilitě. Ve chvíli, kdybych to dotáhnul k profitabilitě na tom FX Replay, tak až teprve v tu chvíli bych šel prostě na live trhy a tam zkoušel nějaký demo a tak dále, pak z demíčka, až budu vydělávat na demo, tak bych šel live postupně po malých částkách a tak dále, prostě pak navyšoval. Takže to je za mě takový rychlej návod na to, jak být profitabilní co nejdřív. Jo, už, už jedeme 14 minut video, tak to jsem to docela protáhl, to se omlouvám. A dneska to bude taky krátký, já jsem zase, já jsem zase dělal to auto. A přišel jsem před chvíličkou, ale už to mám tak ze 70% hotový. Já tomu hovno rozumím a kámož, co mi dělá autu, auta, tak je zrovna pryč. Já jsem to chtěl prostě mít hotový, takže jsem si vzal takovýho samouka k sobě, druhýho kámoše, který který to se mnou prostě nějak plácá dohromady, nebo nějak, jako děláme to správně pravděpodobně, ale trvá nám to, protože prostě děláme to poprvé, vždycky zjistíme, že nemáme nářadí, takže jedeme rychle někam koupit nářadí a jdem to udělat. Takže to, takže takhle vypadá můj den, poslední dny. Takže to, takže no, proto taky chodím takhle večer, že jo, protože eh, já vždycky to jdu dělat potom, co tak nějak jako eh, pomůžu doma a pak jdu dělat to a takhle večer se vždycky vrátím a teprve budu dělat video. Zase zítra vstanu, zase budu pomáhat doma nějakou, nějaký hodiny a pak zase to samý, takže no, takže tak a jdem teda se kouknout na to, jak to aktuálně vypadá. Já jsem vlastně dneska e, sledoval ten graf. Tady jsme jeli nahoru, můžeme vidět, že jsme teda nepřepálili, tady jakoby nedostali jsme se nějak nad, nad ty tady nad, ty, nad, tu úroveň. To znamená, že za mě jsme byli bearish, ale úplně bych nešortoval do chvíle, dokud právě nebreakneme tady dolů, protože za mě, jak jsem říkal, tak tady je to furt downtrend, který je za mě spíš na short, ale když se podíváme sem na tu price section vlastně tady, tak tady můžeme vidět, že prostě jedeme krásný uptrend, furt jedeme nahoru, furt děláme jakoby vyšší highs, vyšší lows a tak dále, tím pádem jakoby nechci shortovat tady v těch úrovních, protože bych jel proti trendu. Samozřejmě teoreticky mohl jsem shortovat klasicky s Fibonacci úrovní, to znamená tady mezi, respektive s optimal trade entry úrovní, to znamená tady mezi šedivou a červenou, kdy vlastně traduji na základě toho, že tady máme nějaký trend a... Stop loss dávám nad signifikantní high, target pod, si pod signifikantní low a vstupu někde tady ve směru toho trendu. To znamená tady někde short, se stopkou tady a s targetem tady. To sice šlo, ale to jsem úplně nechtěl dělat, protože právě to tady za mě vypadalo takový e, nejasný. Tím pádem já jsem se e, radši tohle z toho distancoval a čekal jsem na to, až breaknem dolů a házel jsem vlastně na Discord, že chci jít do shortu ve chvíli, kdy tady breaknem hodinovku dolů, tak pokud breaknem dolů, tak hledám zase nějaký gapy, bearish gapy, ať už na hodině nebo na 15, tak chtěl bych vlastně najít nějaký ten gap, ze kterého bych pak shortoval až třeba k té úrovni sem. No jenže, jak můžeme vidět, tak tady 16 hodin, oni byly i výsledky, teď nevím, co to tam bylo, consumer sentiment, myslím, no, takže, takže oni byli výsledky ve 4, od, odpoledne, tady se to vysypalo, takže žádný setup pro mě nepřišel. Teoreticky tady, jak máme začátek toho gapu, to hodlen z toho gapu, tak teoreticky je tady asi za mě hratelný short, uh, short vlastně ze začátku toho gapu, ve chvíli, kdy tady, to, tady se dostaneme nad, tak, že by se dalo shortovat, teď jsme na hodině, takže by se dalo shortovat vlastně z pětiminutového time frameu po breakoutu směrem dolů, s targetem na tohle low, stop loss nad tím high. I když vlastně teďka si uvědomuju, že tohle to bude i čtyřhodinový gap, takže bych to hrál na 15. Takže když se podíváme, tady je to čtyřhodinový gap, začátek toho čtyřhodinového gapu teda máme tady. Tím pádem Uh, jelikož je to čtyřka, tak bych čekal na breakout, sakra, pardon, tak bych čekal na breakout 15 minutového time směrem dolů, ve chvíli teda, kdy trefíme ten gap, to znamená, když ta cena pojede, trefíme ten gap, je to 4 hodinový gap, tím pádem čekám na breakout směrem dolů na 15 minutovém time frame, ve chvíli, kdy breakneme dolů, hledám gap na tom 15 minutovém time frame, při pullbacku do toho gapu, short, stopka tady, target tady, vstup z toho gapu. Takže takováhle je myšlenka, ale tady už jakoby se mi nelíbí to, že jsme vybrali likviditu pod tím lelou. Kdyby, kdybychom, já nevím, kdyby ta cena jela takhle, tady by vzniknul ten gap a teďka ta cena by tady konsolidovala, jako konsoliduje tady, tak by konsoli, konsolidovala tady, tak to bych bral, hezky, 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 jak to, jakoby tady, kdyby byl ten gap, tak tady odco short s targetem na tohle low. Ale tím, že už jsme to tady vyklepli, tak se mi to úplně nelíbí. Ale... Ale... Asi... Asi... No, no, ne, prostě není, není to úplně ideální, no, protože když se podíváme, tak tady jsme vybrali 4 hodinový low. Já to možná tady trošku pročistím. Tak. Tady jsme vybrali to 4 hodinový low, po kterým vlastně přišel breakout nahoru s gapem. Tady krásně zase můžeme vidět, že prostě máme breakout nahoru s gapem. Tady máme swing high, který jsme breakli, gap. Tady nějaká price action, zase nějaký low, vybrali jsme likviditu a boom, zase breakout nahoru. Tím pádem se tady pro mě, pro mě stává zase uh, tohle, to, to low signifikantní, protože prostě reagovalo tady z toho gapu a za mě je to spíše, spíše prostě bullish vzhledem k tomu, že tady byl ten breakout nahoru, vybrali jsme tu likviditu, takže tady úplně nevím, jestli, jestli, prostě ta reakce z toho gapu přijde a asi, asi budu vynechávat ten setup, hlavně zase máme teďka víkend, takže já si to asi nechám o víkendu ujet, pokud by tady nastal nějaký jako fakt, já nevím, že takhle pojedem nahoru, opak tady uvidím zase nějaký takový gap dolů, jako brute, prostě impulzivní pohyb, tak toho bych se třeba zúčastnil, že bych zase z nějakého nového gapu shortoval s targetem pak na tohle low, ale jinak, jinak, jinak jako asi za mě, za mě nic. Ale co se týče, co se týče takhle těch minutových timeframeů, tak Jelikož, jelikož tady máme teďka uptrend, tady můžeme vidět jasný uptrend a máme tady ten 4 hodinový gap až tady, tak za mě takhle z pohledu tý, já nevím, 15 nebo i hodiny možná, tak je to spíše bullish a čekal bych, že dojedeme pro ten gap. To znamená, že pokud za 12 minut tady uzavřeme a vznikne tady tenhle ten 15 minutový gap, tenhle ten 15 minutový gap, který máme, tak pokud by tady vzniknul tady ten gap, za těch 12,5 minuty, tak se za mě asi dá hrát, že jo, takhle bude tady nějaká price action a teoreticky pokud tady vznikne ten gap, tak se za mě dá hrát z minutového time frameu ten longový setup, kdy vlastně máme nějaký low, který vybere tu likviditu, zasáhne ten gap, pak breaknem, breaknem vlastně market structure, tohle high bychom breakli, vytvoříme nový gap na té minutě a pak když přijde pullback do toho nového gapu, tak vlastně setup, setup z toho gapu, stopka tady a target, target ten čtyřhodinový ten čtyřhodinový gap. Něco takového si dokážu tady představit, že by se dalo odehrát, ale zase máme tři ráno, tam to přijde, jako by tohle to vypadá, že když už to přijde, tak přijde třeba ve 4, 5 a nevím, jestli v tenhle čas je úplně ideální tradovat nějaký takovejhle setup, no, takže Těžko říct, jak, hlavně stejně asi budu spát, protože teďka už dodělám video a půjdu, půjdu ještě si do, to dopsat nějaký věci a potom půjdu spát, takže takže tady ten setup asi spíš je jenom takovej, že pak se můžeme podívat, jestli to, jestli to vyšlo, jestli ta, ten scénář nastal, proto třeba vlastně jak mám ten paper account na, tady na tom Trading TradingView, tak právě ten paper account se mi líbí v tom, respektive snažím se ho využívat na to, že si buď testuju nějaký jakoby, nový setupy, které třeba nemám úplně na, jako, natrénovaný, anebo právě když je něco takového, co bych jako neobchodoval, ale chtěl bych vidět, jak to dopadne, tak tím, že já jsem prostě takovej, že zapomenu na věc, já nevím, teď se zvednu od počítače, dojdu se napít, vrátím se a prostě už si nebudu pamatovat, co jsem vlastně chtěl dělat. Takže to, takže s tím, jakoby, jak mám problém, tak, tak mě třeba vyhovuje to, že když chci si zapamatovat tenhle ten setup, chci jakoby si zkontrolovat, jestli ta myšlenka byla správná potom, tak dělám to, že si právě to střelím na tom paper accountu, ten long a potom, potom, potom to vidím v té historii a připomene se mi to jo, samo. Takže tohle z toho třeba pro mě funguje, jakožto, že jsem takovej, uh, no, prostě, prostě zapomínám strašně na věci a to, tohle z to, tohle z toho mi takhle pak vyhovuje. Každopádně, asi, asi za mě, za mě vlastně nic, nic nového tady asi nevymyslíme. Za mě je to prostě teďka cesta pro ten čtyřhodinový gap. Pro ten čtyřhodinový gap pak uvidíme, jestli se jakoby postaráme o to, že se to otočí a pojedeme dolů. Jako moje očekávání bylo takový jak už jsem říkal, že tak rychle, jako jsme tady jeli nahoru, takže pojedeme tak rychle dolů. Jak můžeme vidět, dojeli jsme jenom do tady zase do nějakého, gapu, odkud přišel nějaký pullback, ale teďka zase impulzivně jedeme dolů. Takže si myslím, že tady prostě budou nějaký schudky a pak pojedeme ještě dál. Ale uvidíme, no hlavně tam jde o to, že jo, sice může nastat tenhle scénář, ale jde o to, jestli jsem schopný to nějakým způsobem odtradovat. A to, jak to budu tradovat, tak už jsem říkal, prostě určitě, určitě, budu čekat na nějaký gap dolů. Tady, tady asi vynechám tuhle čtyřhodinovku a počkám si prostě na to, až tady se to nějak bude vyvíjet. Pak bude break s nějakým novým gapem a potom z toho gapu bych shortoval s targetem zde, případně to protáh až třeba sem nebo sem bude záležet prostě jak to bude vycházet z pohledu a tak dále takže tak to je za mě to je za mě uh, dneska všechno uh, no kdyby, kdyby, něco, kdyby něco tak samozřejmě dám na discord vědět a vidíme se asi zase v pondělí, hezký víkend přeju všechno učím a dneska bohužel zase červeným svíčkám zdar